Ahoj, já jsem Bobson, vítám vás u té nejmíru milovnější hry na světě, no kde jinde potkáte poskakující hranaté ovečky a králíčky, morčata, kde máme ty králíky, no tady jsou a mají se dobře, ovečky se mají dobře, všichni se mají dobře, podívej se, jak se nám to tady rozrostlo do kopce. Dobře, my můžeme vesele pokračovat, co káchny? Káchny dobrý, slepice dobrý, všecko dobrý, hele. Já jsem si říkal, že bychom mohli udělat nějaký jako ty úkoly, protože skrze to se dá něco odemykat. Takže my tady máme třeba začlí lesní flora a fauna, to zní jako docela dobrý. Takže máme vyvinout dva nové druhy lesních stromů, OK. Takže hedr je vřes, to už máme, ještě nám chybí kapradí. A sage je cověče. To už jsem zapomněl, ale to už taky máme, takže se zkusme podívat na ty kapradiny, to by mohlo být možná z toho vřesu, co? Hele, ne, tady máme, člověče, tady vyvíjíme barley zrovna, a barley už jsem se díval minule, co to je, a barley, jestli se nepletu, ječmen, ale ku podivu nám to tady nedovolí v tom pokračovat, jak to? Aha, musí být poblíž lesní stromy. Dobře, takže seš lesní strom, ty seš lesní strom, dobře, tak v podstatě potřebuje jenom ten vřes píchnout někam sem, mezi ty stromy, a neměl by to být snad problém, co? No jo, tak pokračuj v evoluci, dobře, tak to jsme trošku odbočili, jo? Takže zkusíme se ještě mrknout na rozmarín. A hele, takže co potřebujeme, aby to bylo tmavě zelený, a potřebujeme, aby velikost byla 1,10. No, to je trošku problém, proto tady na tom makám už, hele, tady už máme 1,06. Snažím se tady rozvinout ty rozmaríny, co nám rostou do vejšky. Jo, takže jsem si je tady nějakým způsobem poklikal a bude to chtít asi a trošku trpělivosti, hele, tady už máme 1,07, tady máme taky 1,07, takže to je dobrý, to je na dobrý cestě, jo. A ty lesní stromy, tak zkusíme si to zase nějakým způsobem tady najít, jo, chceme lesní stromy a potřebovali jsme, tady to bychom potřebovali cedr, hele, cedr se vyvine z vysokého stromu, správně, a já mám pocit, že tady taky potřebujeme nějakou tu velikost na ten cedr, kolik? 1,08 a vřes poblíž, tak vřes nebude problém, ale ta velikost, to nám dává docela zabrat, hele, tady už máme 1,05 a tady mám pocit, že na tom taky pracujeme, 1,03, co je tohle, tyjo, teď jsem něco chytil a nevím, co to je, jo, to jsme vy, jasně, já už vím, tady jsme pěkně vyvinuli ten ječmen a ječmen je travní, takže tady ho honem rychle vytrhneme, než se nám tady rozšíří neštěstí jedno ječmení. Tak, ječmen, zkusíme ho takhle, hele. Barley totiž potřebuje traviny, dobře. A pod 50 metrů, tak jo, a má to rádo kameny, má to rádo bylinky, tak to je dobrý, tak myslím si, že ten barley můžeme tady dát, já si myslím, že třeba těm slepičkám by se líbil, takže sem třeba takhle jeden dáme a podíváme se schválně, jak je tady spokojený. Není tady spokojený, proč tady není spokojen? Proč tady není spokojen? Teď jsme si teď řekli, že to má rádo traviny, ne? Aha, tak ono to má rádo stromy a lesy. Tak já jsem se tady nechal zmást tím grás, aha, no jo, tak to je zajímavý, to mě zmátlo. Hele, takže ječmen by možná ještě, když se na to podívám, hele, máme tady nějaký hladový ovečky, jo, a ty ovečky by mohly jíst ten ječmen, já se schválně ještě podívám, jestli se dá tady třeba doptát, kdo to jí, ale vypadá to, že nevíme. A co třeba ta ovečka, když se jako jí doptám, co jí ta ovečka, jo? A trávy, hele, tráví jí ta ovečka, takže to je vynikající způsob, jak to tady uspokojit. Myslím si, že teďka už by to mohlo být v pohodě, no jasně. Tak tady se mu bude určitě dařit. A jde z toho udělat teda pouštní tráva. Dobře.
Tak jo, co ty rozmaríni? Už se nám tady vyvinuli nějací velcí, ještě ne, ale pracujeme na tom hodně usilovně. 1.03, 1.06, 0.4, podívej se, 1.07, 1.06, 1.06, tak všecky je poklikám, hele, máme tady nový vysoký strom, takže taky tebe beru, tebe neberu, tebe taky beru, tak super. Co tam máme ještě dál za úkoly? Tak zatímco se nám tady něco děje na pozadí. Hele, tyto ovocný stromky, ovocný keře, to jsou tyhle ty. To tady králíci, doufám, že tomu dávají na frak, takže to je docela dobrý. Tak, a co takhle nějaký ptačí. No to nevím, kde mám si ptačí hnízda. To je těžký úkol, nebylo by tu něco. Jo, hele. A my jsme tady makali nějakým způsobem na tom. No jasně, hele. Šup, za 15 000 jdeme vyvinout srnku. Konečně máme to lesní ovoce a ta srnka nám ho bude okusovat. Tak to je skvělé. To je skvělé a je to báječné. Takže si to tady ještě někde zasadíme. Jestli to, kolik to stojí? 12,5 tisíce, ale já bych chtěl, aby to bylo rozšířenější, tak to lupneme ještě sem, takhle, tak. A tady budeme chvíli čekat. podívej se, co máme tady. Máme tady první super hra na tou srnku. Tak to mě těší, protože já nová zvířátka tady v té hře mám moc rád, takže než tu srnku někam dáme, podíváme se, kam bych chtěla, určitě do lesa se vsadím, co? Má ráda traviny a dřeviny, dobře, tak tady ji můžeme klidně nechat, akorát ji možná trošku čapnu za flígra a oddělím od těch oveček, dáme ji trošku víc sem, tady by mimo jiné, jak se ti tady líbí, ale jo, dobrý, akorát bude muset něco jíst, co taková, tady ta srnka asi papá, takže má to rádo. A platán, a nějaký ty a křáky, jasně, má to rádo, med a ovocný keře tady máš, tak to je dobrý, tak to tady nechám a možná sem hodím nějaké rostliny, co rozšiřují ten dřevnatej biom, aby to tady, hele, buttercup, to je blatouk, dáme sem oregano, ať to tady máš takový nějaký dřevnatější, nevím. Tak podíváme se, co ten rozmarín. Já myslím, že už se blížíme pomalu tomu, že bychom to mohli. A to je 1.06, 1.02. No tak co je? Já těch 1.10 nějak za boha nemůžu z toho rozmarínu. Hele, tady už máme 1.08. Nějak těch 1.010 se mi nedaří vytáhnout, jo? Jako není to zas tak snadný, jak bych si člověk myslel, jo? Nějak to nechce růst. A to jsou mi tady ty stromy. To jde snad ještě pomalejš. Jo, abych z toho vytáhnul ten cedr prostě, tak to je opravdu, to je teprve mazec. Takže, jsem moc rád, že máme srnku. Už se těším, doufám, že srnci budou mít třeba aj nějaký pořádný paroží nebo něco. Tak, a podíváme se na úkoly, takže splnili jsme, hele, 5 snězených křovin těchto stromů ovocných keřů, takže to je fajn. Odemkneme si juku a deserted task. Hele, to vypadá, že bychom si mohli odemknout něco zajímavého. Tak, máme. Hele, odemkli jsme si juku. Juka patří kam? Do prázdné země, do pouště. Ale, a rozšiřuje poušť. No tak to je super, hele, tak to vypadá, že můžeme založit nový biom a ten biom by byla poušť. Super, takže to je skvělý. Otázka je ovšem, kde mám tu poušť založit, že jo? Takže my bychom chtěli určitě poušť. Tady jsem přemýšlel, že by mohly být tropy. Tady máme nějaké traviny, tak my bychom možná tu poušť mohli lupnout někam k těm travinám, takhle. Chceme někde. Kde? Zase to nechce, aby to bylo jako moc nějak na kopcích, jo. Takže tu poušť uděláme asi. No,
No, poušť bude tady někdy. Se fakt nemůžu rozhodnout, jako jo. Takže poušť bude tady, prostě tady bude poušť. Tak, lupnem tam tu juku. Takže rozšiřuje biom. Budeme se držet tady, kde jsme, juka. A hele, tady si myslím, že to bude v pohodě naprosto. Takže dáme 1, 2, 3. A uvidíme, co se bude dít. ještě si to prohlídnu, jestli tady má nějaký special požadavky. A nemá to rádo kameny. Má to rádo pod 50 metrů. No já jsem si právě říkal, že to nesmím hnát nikam do kopce. Tak jo, tak to by mělo fungovat a nám nezbývá, hele, už máme mladé srnečky. No tak to je bezvadné. Tak to je bezvadné, pojď se, jak se tady rozšířilo. Tak to je bezvadné, tak nezbývá než čekat ještě na ten rozmarín a uvidíme, co se bude dít dál. Hurá, hurá, rozmarín 1 na 10 máme, takže co ještě vlastně potřebujeme? Myslím, že tam bylo něco s barvou, barvičkou. Ano, tmavě zelená, dobře, to by neměl být problém, takže dáme si tmavě zelenou, šup, a chtěl bych, aby z tebe byl tmavě zelený 1 10 rozmarín, trošku to popoženem. Počkáme, co nám tady vyroste, jestli se tak stane. A máme to tady jako daný primární, že teda chceme, aby to byl ten rozmarín, ze kterého to poroste. Tak co tenhle? 1,08, no do prčic, 1. Ale je tmavě zelený, hele, tak zkusíme ještě svoje štěstí. A budeme muset, budeme muset zase počkat, než se tady ten frajírek z něj stane 1,10. Čověče, já jsem to úplně nedomyslel, já jsem měl možná ho napřed přebarvit, hele, tady je ještě jeden. Co tenhle ten? Hele, to je on, to je on. To je ten, co potřebujeme. Tak, a jde se dělat, jde se vyvíjet kapradí. Tak, doufám, že nám neumře do té doby. Každopádně tohle je ten, který chceme, takže tebe ne, tebe taky ne, jo. Ať se nám tady nedějou nějaký neplechy a tohle je ten, který chceme. Takže to trošičku popoženeme, ať máme to kapradí. Je to tam. Je to tam. Tak, kapradí. Podíváme se napřed, co to kapradí. Co to kapradí vlastně kam patří. Než to zase někam plácneme a pak to bude muset vytrhnout jak zahradník. Takže, rozšiřuje to lesní biom. Super. A má to rádo po 60 metrů les dřeviny. Dobrý. Tak jo, to by šlo. Myslím si, že tady někam to klidně píďo můžu dát a můžu to klidně dát i někam jinam. Hele, ono to ani není moc drahý, takže my bychom chtěli určitě ty lesy tady rozšířit ještě třeba tímhle směrem, tak, aby se tady ti moje čuníčci měli dobře. A tím jsme splnili další část úkolů a ještě nám chybí teda ten les. A to je teda, to vám teda řeknu, to je pěkná dřina, protože oni jak ty stromy lezou pomalu, jo, tak já nemůžu vůbec se na tu 1,8 dostat. Mám tady 1,4, 1,2. Toto je ale opravdu občas trošku obtěžující, musím říct, že víc mě baví, když to mám třeba přebarvit nebo tak, ale čekat, až se mi urodí a stromy, po jednom se zlepší ta velikost, tak musím říct, že to mě teda, kdo ví, jak moc nebaví, no. A jak se daří srnkám? Srnkám se daří. Hele, už tady máme, ono vlastně není vidět, jestli je to samec nebo samice, teď mě tak to došlo, takže oni to prostě budou prostě srnci a bude jim na světě dobře. Hele, můžeme z nich udělat Vemblouda. Ty jo. 1,20 to musí být, no tak to je. Ovšem, hodně kruto přísný, takže nad tím můžeme rovnou začít pracovat. A já jsem se chtěl podívat, co ta juka tady, daří se, ježišmarja, ty se daří hodně dobře. Co budeme z té juky dělat? Kaktus. Hele, ten kaktus už bychom teoreticky mohli, stačí trošičku pořešit kameny. Tak jo, tak to můžeme klidně, hele. Kameny tu někde máme, dáme jedny kameny, hele, a člověče, ta juka nějak, ajajaj, ta juka nějak neměla ráda kameny, ne, mám ten dojem. Nemá rád kameny, takže kameny vytrhnem a místo kamenů tam dáme šutráky. Stone, rock,
Aha, Rockstones to je jenom o velikosti, to není o tom, že to je jiný druh. Hele, tak to dáme tady do rohu, nebo víte co, kaktusy? Kaktusy budou tady v rohu, tak. Tak jeden, dva, tak, kdyby to neměl být problém, pust se do toho, můj milý malý kaktusíčku, mrhni se na to, Juka. Hele, čověče, nelíbí se jí tady ten... Jo, no, to je docela vtipný, hele, jemu se tady nelíbí, protože jsou tady kameny, ale zároveň ty kameny potřebuješ, to je jak ten klasický paradox, který už jsme v téhle hře bohužel viděli několikrát, ale i tak si myslím, že by nemusel být problém ten kaktus vyvinout. Tak. Teď jsme to zapauzovali a můžem tady pokračovat, je to dobrý, můžem tady pokračovat. Máme kaktus, bájo. Tak, kaktus lupnem, čapnem a ten má kameny rád, takže ten dáme sem. Jak seš tu spokojený? Seš tu velice spokojený. Super. Tak jo, pokračuj v rozmnožování. A my bychom se mohli možná hodit... Někde jsem tady měl toho králíka, tady, hele. Takže tohle to je pouštní králík. Ten má rád poušť. Má rád kameny, takže bychom se mohli hodit. A jí ale pouštní trávu a malé kaktusy, hele, takže možná počkáme, až se ty kaktusy trošičku rozrostou, takže tohle bude takový bezkamenný, tady u vody, a ty kameny, člověče, ještě takhle, tady trošičku nalupu sem, aby se nám sem třeba jako rozšířily ty kaktusy a mohli jsme sem potom hodit si svoje králíčky pouštní, tak jo, tak co dělají stromy, rostou, jestli pak rostou, co je tohle? Jo, to je, hele, kapradí roste. Kapradí už není kam vyvíjet, ku podivu. Tak co strom? 1,03, to je prostě málo. Hele, 1,06. Tak jo, pracujeme na tom. A podíváme se, co máme. Hele, máme nějaký hladový zvířata. Čověče, tenhle králík je hladovej. Proč je hladovej? Tady nemají co jíst králíci. Čověče, ty mrkve tady nestíhají růst, se obávám. No jo, a co ještě takový králík? Čím by se ještě mohl nacpat? Takže ježišmarja, no jo, nějaký ty keře, hele, dáme jim sem takhle, berry bush, ale berry bush se nehodí do tohohle biomu, tady máme totiž biom traviny. Dobře, tak co ještě jíš? Spadlé ovoce, dobře, můžeme sem dát jabloň. Nevím, jestli sem taková jabloň hodí. Jabloň se hodí do dřevin, ajaj. Ty tady taky nebude dobře. Tak bohužel bude to chtít nějakou výživnější. Hele, edibility, jak moc je výživná, tak to máme docela slabý, ty mrkve. No jo, a tak oni to nějak zvládnou. Pojďme se podívat na další úkol. Hele, máme tady úkol, že bychom mohli zapracovat na té poušti. Ta poušť mě celá jako zaujala. Takže pokud se tady bude dařit kaktus, a vlastně my můžeme nějaký ten kaktus klidně vysadit, ne? Tady nemusíme jako na něho zbožně čekat, tak. Máme úkol, že máme 4 kaktusy mít, jasně, 4 juky to už máme, a 4 to jsou opuncie, prickly pear je, myslím, opuncie, že se to jmenuje, ne? No, to je opuncie. Tak a to musí být osmička, 1,8, takže znovu se tady budeme prát s tou velikostí, nedá se jinak, ale už jsem zjistil, jak trochu na to, ono, chce to vybrat si opravdu tu největší možnou a tý rád, že to je teda ta selektivní, tak. A já myslím, že bychom tady mohli zkusit vysadit toho králíka, co vy na to. Tak, hele, tady už je první aj. Takže biomu tady moc neštimuje, tady mu docela štimuje. Tak. A tady bychom ještě možná mohli, má to rádo kameny, no. Tak možná bychom se mohli ještě lupnout, sice to trošku vyplaší tu juku asi, ale tomu králíkovi se tady bude víc líbit. Tak a snad se tady postupně rozšíří ten kaktus. A my zas budeme muset nějak jako čekat, ale podívejte se, mně se moc líbí, jak už tady mám hodně druhů, tak to tady prostě žije. Tady to prostě žije, srnky, ovečky, další ovečky, prasátka, paráda, co slepice, taky se jim daří, všem se tady daří, prostě.
Tady to žije v Bobsonovém světě. No, hurá, hurá, jsme se dočkali. Máme tady juku velikosti 1,08, ale musím vám teda šetrně sdělit, že jsem musel docela dlouho na to čekat. Si můžete podívat, že mám 328 000 development pointů. Tak dlouho jsem čekal na tady tu nešťastnou juku. Ona je nějaká asi, jestli jsem to dobře pochopil, a vy si označíte tu nejlepší, kterou chcete, jako selektivní, ale ona je určitá šance, že teda z jistý selektivní vám vyroste nová ta vyšší, nebo menší, nebo stejná. No a tímhle způsobem vy se snažíte vždycky vybrat tu největší a čekáte, co kolem vyroste, zkontrolujete, když vyroste větší, tak označíte si selektivní tu novou větší a tam tu odoznačíte a takhle pokračujete až do zblbnutí. Tak a mezi tím podívejte se, ti králíci, jak se tady rozšoupli, a já jsem koukal, že my bychom z nich mohli udělat surikaty, ale potřebujeme na to teda ještě tu pouštní trávu, tu nemáme, ale potřebujeme barvu beige. Což můžeme klidně dát, což je nějaká béžová. Penízky na to máme. A takže si to dáme jako selektivní breed, to znamená vlastně ten výběrový druh. A mezi tím si myslím, že ta juka, my tady pracujeme na kaktusu, ten, aby jsme z toho mohli udělat větší kaktus, taky potřebuje velikost jako blázen. Takže to je taky něco, co nám nějakou dobu potrvá, budeme to muset kontrolovat. Mezi tím se nám ovšem tady urodilo. Co to je? Jo, to je ta opuncie, super. Tak, ta opuncie má ráda, nemá ráda velké kameny. Aha, nemá, dobře. Dobře, beru na vědomí. Budeme tě tedy, milá opuncio, pěstovat tady. Jo, tady tě budeme pěstovat. A už dál nejde to s ní, ale ona ta opuncie, tuším, že je pro ty králíčky jídlo. Je to tak? Malé kaktusy, ale jo, svým způsobem jo, ona, pardon, ona se nám tady časem stejně nějak jako rozšíří. Schválně se podíváme, jestli se nám narodí nějaký ten béžový králíček. Kde pak máme králíčky malé, no tak. Teď se zrovna jako na potvoru žádný narodit nechce samozřejmě, když na to čekám a sleduju to, že jo. Tak my zatím zkontrolujeme ty kaktusy, tak tady nic. Tady nic. Hele, podíváme se, co máme za úkoly. Máme 3 spokojené srnky, tak to je skvělý. Tak to si, hele, odemkneme si bažiny. Takže bažiny si necháme na příště. Určitě. Stromy pořád nemáme, ale stačí počkat ještě na 2 opuncíky. A budeme tady mít splněný ten úkol na té... A na té poušti a máme. Už máme béžovýho králíka. Takže to je super, takže toho si zaklikneme, že to je náš teda primární. A ještě budeme potřebovat tu pouštní trávu. A nově jsme získali, co jsme získali nově, proč to tady na nás bliká, tak to teď nevím, teda bych pravdu řekl. Počkáme si, ještě potřebujeme jednu opunci. Ještě potřebujeme jednu opuncíku, aby jsme splnili tady ten úkol, takže opuncíky, vidím, že se vám daří, že se vám tady líbí, to mě moc těší, ale potřeboval by jsem ještě jednu, no tak. Šup tam, hele víš co, já ji tam prostě prdnu, já nevím, proč se s tím tak mořím a čekám, až mi vyroste, když já ji sem můžu prostě takhle dát a je po problému. No, kdybych nebyl, tak bych nebyl. Tak, odemkli jsme si Joshua 3, tak to je fajn. A Spinning Image Task, že nějaký nový úkol, nějaký nový pouštní úkol. Co? Takže potřebujeme na to velbloudy, aby je poplivali. No, dobře, tak to... To je samozřejmě vtipné, nicméně až, hele, 1.5. Proč se jim tady nedaří? Co je za problém? Habitat. Má to rádo kameny, jo, a tady nejsou ty kameny, ježiš, to je furt s těma kamenama, ty si taky naotravují ty kaktusy. Tak co, už jsi spokojený? No jo, stačilo vedle dát kámen a hned je spokojený, to je zajímavý. Tak, tady se nám vesele daří těm béžovým králíčkům, takže my nesmíme tu barvu každopádně ztratit.
Ale jak je to? Jo, jasně, tu pouštní trávu nemáme. Tak dobře, tak jo. Tak ještě se jenom, takže poušti se tady daří jako fakt dobře, musím říct. Budeme v podstatě jenom čekat na tu pouštní trávu, kterou už to nevím kde získáme. Můžeme to zkusit ještě najít, desert, jo, hele, z toho, dobře, z ječmene, snad si na to vzpomene, kde tě mám, tady je. Co na to ještě potřebujeme? Potřebujeme mít poblíž kámen. Tak jo, zkusím si na nějaký menší ječmen. To není vůbec problém. Takže potřebuješ poblíž desert, takže pouštní kámen. Dobře. Ale máme my vůbec pouštní kámen? Nemáme. Aha, a potřebujeme na to. To už se nějak komplikuje. To už se nám nějak komplikujeme. Potřebujeme na to na pouštní kámen. Já si to ještě najdu znova, protože jsem si to nějak blbě odklikl. Potřebujeme na to bird in the hand. Potřebujeme na to mít v ruce nějaký ptáky a pouštního orla. To znamená, nějaký úkol musíme napřed splnit a ten úkol my bohužel sice máme, ale nevíme, jak ho udělat. Potřebujeme postavit hnízdo s vajíčkama. Ale kde vezmu takový hnízdo s vajíčkama, člověče? Asi to bude chtít, no jo, to bude chtít ptáka nějakýho. A ten nějaký pták se musí vyvinout ze slepice. Takže, je to zase, skáču tady zleva doprava. Takže potřebujeme slepice, co se cpou obilím, až existují v dřevinách. Dobře, takže kde máme to obilí? Uděláme to jinak. Já mám pocit, že to barley neboli ječmen. Ne. Teď jsem se o něj tady někde zakopnul a teď jsem ho ztratil. Úspěšně. Tady je. Takže sem dáme slepici. Snad se jí tady, hele, ale je tady něco, co ta slepice nemá ráda. Nemá ráda stromy. No tak budeš to muset tady nějak vydržet. Se mně zdá. Leda, že bych ti dal takhle sem, tak. A dal jsem kolem tebe někde ten ječmen, kde ho mám, tady, tak jeden, dva, tak, tam jsem dal, jo, ono je to vajíčko ještě teprv, ale už začíná být spokojený, tak ještě, abych tě jako ještě víc uspokojil, tak nemá to rádo stromy, má to rádo ještě obilí, zkusíme sem lupnout obilí, já se jenom podívám, jestli obilí náhodou, aha, obilí nám tady rozšíří traviny, no, tak to bychom nechtěli. Tak zkusíme tam ještě lupnout trošku ještě víc toho barley, tak. A já myslím, že ta slepice to tady zvládne. Sice to není to úplně ideální a pořád to počítá ty stromy, ale myslím si, že nám vývin to bude stačit, tak. Tak jo, tak pro dnešek to bohatě stačí. Myslím si, že jsme mákli. Já zase možná trošku máknu na těch velikostech mimo kameru, protože to je teda věda. To vám povím. A příště bychom si ještě tu poušť trošičku rozšířili. Mějte se moc hezky, děkuji vám za sledování a čau zase u hry Equinox.